Tak nacházíme se v obci Dolní Loučky, 30 km od Brna. Je to akustický problém s tělocvičnou. Malinko atyp, tělocvična má žebrovaný strop po 60 cm, relativně vysoký žebra. Myslím si, že to může způsobit negativní akustický jevy, s čímž nepočítá akustická studie, na základě který tady dílo provádíme. Udělal bych to jinak, podle mě tam chybí 30 metrů stěny, ještě uvidíme, co to provede. Nacházíme se v tělocvičně základní školy Dolní Loučky. Prostor má 380 metrů čtverečních. Máme tady navržený a dodáváme sem 40 mm akustický širokopásmový akustický absorber. Jeden z těch určitě lepších. Snižujeme podle akustické studie o 20 cm. Ve své podstatě uvidíme, co to udělá, jestli se nám skutečně tady neprokreslí nějaký ty negativní jevy akustiky. Zkusím zapískat, uvidíte sami, jak to vypadá před realizací. Teď to zmizlo. Odhadem 8-9 sekund, ještě zkusím nějaký hlubší tón. Tělocvična! Asi teď to zmizlo. Tak uvidíme po realizaci, co se stane. Jsme po realizaci, realizace trvala 5 dní. Zmiňovaný jev, negativní jev, zpětní rezonance se podle mě tady trošku vykreslil. Čekal jsem to horší, nemyslím si, že to je zásadně pod normou, nicméně myslím, že se ukázalo to, co jsem původně negativně hlásil dopředu, že to nastane. Navrhnul bych to trošku jinak, ale dobrý, všichni jsou zatím spokojení a asi už teď je slyšet ten rozdíl. Zapískám opět jako úvodně. Teď. A zakřičím. Tělocvična! Teď. A teď jsem ho i slyšel mezi těma žebrama. Jmenuji se Petr Vlček. Jsem majitelem firmy Noitami Akustika. Naší specializací je akustická úprava prostor. Jeden z těch prostor je i školství. Ve školství běžně děláme učebny, tělocvičny, chodby, jídelny. I složitější aplikace, jako jsou bicárny nebo auly. Pokud máte sami problém v vaší škole s nadměrným hlukem, zkuste mi zavolat nebo mi napsat. Zkusíme vybrat nějaký vhodný řešení. Bližší informace na noitami.cz.